Nazdar lidi, je tady Andy, já vás vítám u dalšího random vlogu, druhýho random vlogu, oficiální druhý video na tomhle kanále. Mám hroznou radost, že těch pár lidí, který našlo tady ten kanál, vesměs, vlastně úplně všichni reagují hrozně nadšeně, jako je se těší, že konečně budou vycházet častěji a že to je konečně něco novýho. A já jsem rád, protože jsem to taky takhle nějak cítil a proto jsem tady ten kanál vlastně vytvořil. Vlastně nápad na tenhle kanál jsem měl už asi před rokem nebo nápad, tady ty typy kanálů existují ve světě a Gogo je má, všichni je mají, ale jenom mě před rokem napadlo, že bych ho mohl taky dělat, ale neměl jsem čím, neměl jsem dobrý mobil, do té doby jsem používal, nedávna jsem vlastně používal, ještě tady ho mám někde, starý iPhone 3GS, který má jenom samozřejmě starou tady kameru jedinou, která je mnohem horší než tady ta self kamera, takže značný pokrok, ale sloužil mi spoustu let a mám ho rád furt a schovám si ho, vystavím si ho, to je prostě dědeček iPhone. 3GS, to je myslím už 2009, 5 let starý telefon a držel, fungoval do nedávna. Skvělý. A tak nějak vlastně pozoruju zatím bez nějakého vyššího zásahu, kdo vlastně na ten kanál přijde. Jediný, co jsem udělal, že jsem napsal na Facebookovou stránku, vydal jsem nový video, ale vy ho jen tak nenajdete, nebo něco takového, nebo kdo hledá, najde. No a postupně lidi jako některý psali do komentářů, někdo mi psal do zpráv, že ho nemůžou najít, já říkám, to je v pořádku, že ho můžeš najít, tak hledej, někdo chtěl nápoj, já jsem řekl, tak hledej v popisku. A pak postupně už pár lidí přišlo na to, že jsem v pár popiscích, asi v polovině videí na hlavním kanále Daniel Habrda jsem změnil v popisky, který já postupně zaktualizuju všude, ale je to docela zdlouhavý a moc mě to nebaví, ale dám to dohromady i u všech videí časem. A tam je položka kanály a jsou tam právě 3. Což si myslím možná i málo kdo všimne, i ten, který ty popisky čte. Což ale dokazuje, že ty popisky nečte nikdo moc jako podrobně. A v tuhle chvíli tu mám 12 odběratelů, to znamená, že 12 lidí zajímá moje tvorba, chtějí vidět moje, nechci říct daily, ale jsem řekl daily, to budou jako denní, maximálně ale s ročním zpožděním, random vlogy, prostě točený takhle surově na mobil a budou o ničem, budou o mě. A tady tě 12 lidí to teda zajímá. Plus 52 lidí celkem vidělo tady to video, který tam je asi 2 dny, de facto dneska je čtvrtek, v úterý jsem to myslím vydal 2, nebo v pondělí, 2-3 dny prostě, tak to je jako hezky pozorovat vlastně, kanál úplně neprezentovaný, nikde jsem nezdílel nic a 52 slídnutí, to je docela slušný. A teďka ještě tu nechám tak nějakou dobu, ještě trošku možná do pátka, možná ještě přes víkend a nejpozději v pondělí to začnu nějak možná masivněji sám sdílet a ukazovat jakože wow, založil jsem si Andy Vlogs a uvidíme jako potom, kolik zase lidí to bude zajímat, když jim to jakoby zahlásím, jako že mám nový kanál. Je to taková moje malá osobní studie, no co. Abych se nenudil, ale mohl jsem si procházet analytics a kdo kdy, kde, odkaď, proč viděl, neviděl, odešel. Je to sranda ty čísla, no. To je ta moje deformace ze střední školy. Jinak ještě další věc, film Houby, ze kterého jsem už vydal jeden takovej, že jo, making of vlog, jak jsem tam procházel jakoby tím ateliérem a ukazoval jsem vám část štábu a část té dekorace, no vlastně celou, ona je malá docela, tak ten film už je hotový, prošel vlastně i schvalováním učitelů a hodnocením, dopadnul na výbornou, vlastně celý štáb dostal za 1, ale nevím zatím, jestli to zveřejním. A je to z důvodu, že ten film, on to není film, ono to je televizní tvorba, je to prostě taková sitcomová tvorba. Točilo se to na normální jakoby televizní kamery, žádný filmový a herci prostě to byli různý studenti herectví nebo ochotníci a já s tím filmem prostě nejsem moc spokojený. A není špatný, povedz se, některé věci jsou tam prostě lepší, některé jsou nudnější, protože nevyšly, protože furt se to učím, jak se má budovat správný příběh a jak se budou jaký komediální situace a tak dále. To se učím, naučil jsem se na tom hodně, ale bojím se, aby většina lidí, kteří mě znají, protože jsem udělal Litřenku, což jakoby má velkou sledovanost a hezký hodnocení a tak,
aby lidi prostě najednou se nedivili, jako tyjo, on udělal Jitřenku, která prostě je filmově hezky, dobrá a najednou prostě tohleto a nevím, co si lidi o tom budou myslet. A existují dvě varianty, nebo tři de facto, ale tu jednu si nechci nějak ani jakoby přiznat. První varianta je samozřejmě, že to zveřejním a bude to zveřejněný, která je docela málo pravděpodobná, pokud mě vy nebudete přemlouvat a pokud s tím ještě samozřejmě herci nebudou mít problém, protože vždycky nechávám herce, ať se na to podívají a řeknou jako jo, s ním můžeš to zveřejnit, nemám s tím problém. Druhá varianta je, že bych to zveřejnil jenom na Vánoce, jako vánoční dárek, což si myslím, že je takový nejbližší kompromis všem variantám, že by i herci třeba byli proti, ale na ten den bych je třeba přemluvil. A že by bylo to, že bych to video vlastně vám ukázal, budete mít celý den, prakticky Vánoce, že jo, takže to většina lidí tráví doma, takže si myslím, že nějakých těch 10 minut to si pustit to, koho to bude zajímat, samozřejmě nikoho nenutím, si na to najde. No a pak 25. prostě, až bych pak nějak ráno vstal, bych to smazal. A to video by padlo v zapomnění, jediné, co by ho připomínalo, by bylo nějaký making of prostě na kanále, jako ve vlogu a tak. No tak tohle je věc, za kterou si vlastně tím nevím rady. Samozřejmě třetí varianta je, jestli to nikdy nezveřejní a to video prostě se propadne v dějinách mojí kinematografický prostě historie. Nevím. A docela by mě zajímalo, co si o tom myslíte. Vlastně pár lidí ty houby vidělo, protože když jsem nahrával vždycky pracovní verze na kanál, a vždycky jsem dával jako neveřejný a posílal jsem linky ostatním spolupracovníkům, jako produkční a kameramanovi, jako jestli se jim tohle líbí a zvukaři, jo, tak jsem to prostě furt posílal a furt jsem to uploadoval, aktualizoval novou verzi, uploadoval a tak dále a tak dále. A najednou jsem si všimnul, že mi tam chodí komentáře a že jsem ho asi nějakou 50. verzi, kterou jsem nahrával, jsem dal jako, nebo nenastavil jsem, že má být neveřejný a bylo asi na pár minut prostě veřejný. A naskákalo tam, tyjo, nevím, během fakt pár minut, asi 5 komentářů a strašně lajků a úplně jsem se divil. A docela mě to jako potěšilo, jednou jsem řekl si, tyjo, tady je pár vteřin a ty lidi to docela berou. Takže nevím, no. Napište, co si o tom myslíte, už koukáme, točím 7 minut 20, to jsem ani nechtěl takhle dlouhý vlogy, jsem myslel, že ani točit nebudu, že se tak rozkecám. No ale tak o tom ten kanál bude, aspoň budete poslouchat moje emocionální výlevy a takzvaně slavný průjem, který tady prostě budu provádět vždycky takhle na mobil. A budeme to hrozně bavit a vás na taky. Takže napište, co si myslíte o těch houbách, o tom filmu Houby, jestli si myslíte, že lidi přijmou, když to bude takový sitcom prostě točený na televizní techniku a nebo je to prostě film, jestli to nebudou brát špatně. Jinak samozřejmě, jestli se vám random vlog líbil, dejte like, video sdílejte, ať schválně vidíme, kolik lidí kouká na z vaše sdílení. Já to zatím ještě někde sdílet nebudu. A těším se u dalšího random vlogu, který určitě bude do pár dnů, protože zatím mě to baví, je to nová věc. Takže Andy končí, mějte se, čau!